registrační značka. V podstatě registrační značka je důležitá, abychom věděli, že musí být umístěna tam, kde nám to výrobce určuje. Nesmí být třeba libovolně někde za sklem zadním, nebo nelíbí se mi zrovna tam na tom místě, tak si ji dám jinam a to samozřejmě nejde. Jinak registrační značka musí držet, to znamená, že když za ní takhle vezmu jednoduše, tak nesmí upadnout, nebo když zavřu kufr a drží, tak drží prostě. Jo, v zákoně popsáno, že musí držet, aby nám při běžné jízdě neupadla. To znamená různý výtluky, nebo vlakový přejezdy, prostě, nebo nějaký betonové bloky, jo, koleje, obrubníky, příční prahy, zpomalovací, jo, tak to všechno je vlastně běžná jízda, co můžu na té cestě potkat. Pokud se jedná nějaká jízda v lese nebo na poli, tak to už se tam nepočítá. Jinak samozřejmě ta SPZ se nesmí nějak upravovat, nesmí se tam lepit nějaký samolepky libovolný, jenom ty pouze, které jsou určený. A ta jedna z nich samozřejmě je technická kontrola. Tam jednoduchá známka je v červené barvy. Auto, když je nový úplně z krámu, tak, nebo ze salonu, tak na první technickou kontrolu jde po 4 letech a pak chodí vlastně každý 2 roky. V tomto případě máme tu známku označenou, je to proštíplej vlastně datum. Vnitřní plocha se skládá ze 4 let a máme tam proštíplou 2026 a z dalších měsíců, 12 měsíců, máme proštíplej 3. měsíc. V podstatě, když nastane rok 2026 a 3. měsíc, tak může nastat otázka, jestli ještě v tom měsíci vlastně můžu jezdit. No, musím se podívat vlastně, kdy jsem na té technicky byl. Buď ve velkém techničáku, anebo dneska už ty techničáky nejsou v podstatě, takže se podívám do protokolu o technické kontrole, když jsem tam vlastně byl plus 2 roky a na ten samý den nejpozději musím mít novou technickou kontrolu. Takže v tom jsou i vlastně emisní kontroly, je to spojený, že už jenom jedna známka a vlastně vyznačený datum, rok a měsíc, dokdy platí. Konkrétní datum najdu, nebo konkrétní den najdu právě v protokolu o technické kontrole nebo v nějaké elektronické podobě na internetu. Dneska už je to vlastně všechno propojené. Ta stejná registrační značka je i vepředu, ale akorát tam není známka, není osvětlená. Jo, protože tady ze spoda jsou vlastně na ní světla, aby byla v noci vidět. A nesmí být poškozená samozřejmě.